Takže čaves lidi, vítáme vás u 3. videa na tomto kanále a jak jste si mohli všimnout, tak jsme tady ve hře Roblox, opět 3. video ze hry Roblox a dneska si zahrajeme, co Máro? Car Crash 2. Máro, můžeš pozdravit. Zdravím všechny Margusáky a Margusačky. nejvíc Sigma intro. Takže jdeme na to, Máro. A my jsme se s Márem rozhodli, že dnešní náplní videa bude bourat do sebe, protože nás to začalo hrozně bavit. Já jdu napálit Máru rovnou. Když tak trošku se to tady buguje, to jsme nedomysleli, ale my to hned spravíme. Jsem teď trošku netrefil Máru, Márovi už se klepe přední kolo, už ta kárka asi dosluhuje. A pec kdo je? Mně to nic neudělalo a tobě taky ne. Dobrý, ty jsi dostal. A kdo dá větší? Jak se točí ty přední kola, ne? Nejlepší. Já ti dám takovou pecku, ochu. Máro, rozjedem se proti sobě. OK. Počkej. Ty běž tam na tu stranu. Dobrý. Ne. A jeď. Už. Počkej, já to nezabrzdím. Dobrý. Jedu. Dobrý, dostal. Já ti chci, aby ti upadlo kolo, ale nějak se to nedaří. Jo, já tě chci dohnat. Dobrý. Ty vole, já dostal hodiny. Já ti chci zničit ten motorek. Počkej, ale to nedepuje, hele. Já to tebe nervu, vole, já rozbouřávám se sám. Teďka mám uhybovej manér. Já jsem se zabil Jarku! Nám se stalo obou to stejný. Já nejede motor, ale já nemám přední kola, hele. To vypadá, že to má náhod napředek, hele. Takzvaně napředek, no, a já pak budu mít tady Mazo Malita autíčko. Ale jeepik, nejlepšího lidi. Máro, kde se ještě tě nabourám s jeepikem? Ty to máš. Pojď sem. Tě chci napálit. Tak pojď napál. Jaj. Potom. Ajajaj. Ty jdeš, vole. Teď tě napálím. Úplně jedno, co uděláš. Tě prostě napálím. Já tě hrozně chci napálit. Tak pojď, no. Já jsem tě předjela, napálil jsem. Mára je had, spam do komentářů. Tak pojď. Vzal. Já to nevytočím. To kdybyste lidi viděli, co se mi stalo. Máro, až uvidíš to video, tak se pokažíš. Bude zatáčí. Sakra. Ajajaj, on je rozjetý, pomoc. Ne, tady něco vyskočilo. Jaká tabulka? Tady vyskočila nějaká tabulka, já nic. No, mě taky. Ty se zvěbal, rozjebal se. Pojď sem. Já musím furt zatáčet. Pojď sem. Nikam nejde. Tak pojď. Já tě chci napálit. A to nejde. Tak teď tě 100% doženu, čekej. Kde seš? Jaj. Pojď, hele. Jako moderní autíčko. Kurňa! Dostal. Do prdele. Tak pojď, Jarošku. Prdele, jsem nervál sám. Víš vůbec, kde jsem? Ne. No, tak po mně nechoď. Lidi, já je těžký offroad. To uvidíš. To auto furt žije, lidi. Já to nechápu. Čau lidi, tady je Frizik. Já nejsem žádný Ale,
pár hochů, tak jedu na rampu, ne? Hop tam. Jari, nejde na svý park, pojď. Budeme vědět, lidi, já si tady dám totální přemety. Sledujte. Tady si dám tady tu, nevím, lollipop, nebo jak se To nebude do toho kopce normálně, to Ne, nebude. lollipop to nebude. Jo. Tak. Han. Lidi, jak to netáhne. Bohužel ne. Už ne. Jarka má totální plán. Já jsem nic nedostal, ale byl jsem první. Ty kámo, strašně, jak se za to nikdo dostaneš, ale to je divný. Jarku, a teď se jim tady, hele. Tak ty nevíš. Tak teďka tě normálně rozdrtím, hele. Ale houby lidi, on lže, on je hodnej zbabilec. Pojď, strašně pomalu. Kolik to jede? Kámo, Jary, nechci seď, vole. To jde docela rychle, ale. Jo. 30, vole. Co máš? Kámo, věcičku, hele. To bude Já se tank. najdu, vole. A nemám tank, vole. Tak je to nějaký vozítko. A ty si jel do No, skateparku nebo kam si jel? To já ještě nevím, vole. On má traktor. A máš to. Já jsem se, to mě to nic neudělalo. Já jsem se rozbil. Teď mě narve, já rozbije se sám. Lidi, on je cheater. To je pravda. Jo, já jsem úplně, vole. Mark, kde je taková ta věc, jak se tam jede to dolů? Nevím, jedu za tobě. Ale já chci se rozbumbit sám. Jo, to je Takže ono. tak To je ono. Jedu za tebou, počkej. Brzdím. Jarku, čekej tam dole. Čekej tam dole. Brzdím. Čekej tam dole, jedu. Hej, to auto ještě možná není naše. Maro, to mě potkáš po cestě. To je traktor, vole. Už to zbyla jenom zadní náprava. Je. Je. Jdem spolu do nový auta. Maro, pojedeš teďka se mnou, jo? Tam jako nejde nějakou moteku, ale. Ne, pojedeš se mnou, Maro. Jo, to je car dealership, aha. Maro, natáčíme video ke mně, jo, takže pojedeš se mnou, nasedej. Ne. Jo, dělej, pojď. Pojď. No, tak pojď, no. Maro, pojď se mnou. Nasedni ke mně, já chci něco ukázat lidem. No, myslím, že ty, no, já něco ukážu. Ježiš, já nemám vlastky, hleděli jeden. Tady to bylo, ne? Jo. Jo? Tak lidi, já vám ukážu, jak zabrzdit, když jedete z velkého kopce. Já nevidím to naše auta, já tam vidím, jak tam oba dva sedíme. Ježiš, kam zase najel ty retarde, vole. Jak jsi tam najel? Au. To žije to auto, jenom mi ne. Hej, Já ho nevidím, ale. tady Já je, tady nevidím, že je Void, jak kdyby tady byl. tady. Tam. Je nějaký Void, vole, tady jsou nějaký mraky, vole, všude. Tady vidím, jak tady leze, vole. Jo, najednou, jo. Ne, ale fakt, tady doslova voda pode mnou, mraky, vole, nade mnou. Všechno. No, no. Tak si nevěř. No, nebudu. Neboj, nemusím. Já chci jet wallride. Bum. Tak ne. Lisk. Jedy na, Je. já totálně naštval. Cože? Tak mě totálně naštval. No, ty mě taky, takže jedu ze svou Mazdou. Mazda, trapárna, hele. Prdele, jak to mám. To bude rada, lidi. To byla rada, no. Z toho auta nezbyl ani plech. Víš, ty máš svůj traktor. Kamo, to co jsem tady? Ne, málo, já ti nemůžu čapnout tvůj traktor, to je škoda. Ale
si na tebe vezmu skačku, ale pojď dole. Co, tak si na mě vem tu dvou luskačku, no, ty luskáču. Jo? No, Tě rozdrtím. Počkej, no, kde seš? To nikdo neviděl. Ty jsi tam rozbil, že jo? Ne, vůbec. No to je luskáčka taky. No tak ukaž toho luskáče. Ukáž. Už se spawnuješ. Já už to spavnuju. Ježíši, to není luskač, to je úplná. Ty máš shield, ty smrade. Za 200 milionů, ale ticho. Já tě dabuju, dostal jsi. Teď rychle pryč, Mare je nasranej. To prdele, uníkový manévr s tím nějakou. Uníkový manévr. Dostal jsi. Hej, ale proč já vždycky jako první přijdu okolo? Au. Au. A furt to žije ta V8. No jo. Ten motor je nesmrtelný. Jsem chytil do V8. Poslední ram. Jsem to říkal. A našel. Já máš ještě živu, ale pojď rozbít kamnici. Jo, hned to bude. Nebo, hned to bude. Tak teď tě rozbiju, že nebudeš vědět. Ha. Au. To narovnal do tebe, to mě to bereš. Mám větší auto. Ha. Neznamená, ale. Tě narovnu do kola asi. Ne, to má hodně malý kolečka tohle. Prdele. A Já jsem trojkoukají. A já furt 4. Já tě sundal. Stůj. Jo? Tak pojď. Ty máš zase něco pokročilo. Drift King. Ježíš, já jsem tě předjel. A dopal mi. A teda... Bum. Takže lidi, jsme tady zpátky a jsme zase na tom stejném místě, jenom jsme trošku vyzničení. A já se jdu vysvětlit. Marian, jak jsi mrtvej, hele. Ti říkám. Kde jsi? Možná. Nevíš, jaká to byla row? Ne. My směrem jsme jeli, myslím, že 4. Máro, čekej na mě. Čekej, stůj. Já nasednu. Ty vole, pojď se do táčí. Au. Čekej. To má kloup. No jeď. Ty jsi tak těžký, ty hade. No jeď, ne. Dobře, jedu. Pojedu tady na to. A jedu předu. Já ti budu pomáhat, já budu běhat po tom válci. Hej, nějak divně se to točí, ne? Já vím, no. Ty vole. Ne. Nesnaž se na vůle. Jo. Au. Dostal. Jak jako jedna ST? Ty jsi dobrý STčko. Málo jsi STčko. Jo, a ty jsi druhý STčko. No, ale já jsem maštondový, víš? Ha. Tak ty nevíš, co mám za auto. Tak ty nevíš. To se bude převracet jedna báseň. I to nezatáčí, ochu. To nemá žádný lidy. Márovi to zatáčí 3krát víc než mě. Au, jak to, že jsi mě nereagoval? Vždyť jsi byl taky lák ode mě. Tyjo, ty jsi seklej. Ochu, já to nevytočím proti tobě. Ochu. A Bemo, já ti chci urvat to zadní kolo, ale to se mě asi nepovede. Máte jezdit, ale lidi, já vám ukážu, čím moc ničím. Pak nebudete dušit. Jo, tohle je ono. To jede jak
svině. Ajajaj. Ajajaj. Jarečku. Ne, Třeba ne. tam měl být. Pojď sem. Potom Kamo, já to nějaký... Nic neděláš, ale. do kolo tě ničím, abys měl jenom jedno. Co? Jsem ti ujeval kus zadku. Kojně. Nech to. Najít na mě. Děláš ten motor. Jej. Hej, já mu to vzadu, jo, aha. Tak já ti to kolo nebudu. Dobrý, špatný. Ne, dobrý, žije to. Já jsem bez válce. To nemám, ale stabilitu, ale. Válec tam je potřeba. Au, ty jsi na mě spourul. Pojď. Ne, já jsem bez kola. Je úplně bez všeho. Počkej, ona to nemá si zatáčet. Teď to se budu točit ten disk. To já žiju, ale nemám čím jet. 9 na setě kolo. Já mám obě zadní kola. No, už to nejde. Ale čím to nezatáčí, vole? Jedu? Lidi, já si myslím, že by to pro dnešní video mohlo stačit, takže tady uděláme ještě pár blbostí a snad vám to bude stačit. Já už ti urvu to kolo. Já ti urvu normálně. Ty jsi bez kola a bez válce. To už nejde, ale. Počkej, já jsem ti urval všechno. Počkej, já tě rozervu celýho. Tak pojď, Jarek. Počkej. Tak pojď, hele. No. Jo. Tak to ne. Šíle 13 sekund, ne. Počkej, co já jsem musím. A bingo. Mára skoro zničen. Tak, a teďka jsi mrtvej. Co máš? Bingo! Jak to říct? Jo. Jedu pryč rychle. Mercedes, ne? Ne, není. Jo. Dobrá. Já tě možná doženu. Já jsem tě dohnal. To moje auto je rychlejší. Aspoň na top speed je určitě rychlejší. Máme bych si dát závody. Odsud, pojď sem. Je. Dáme si Okay, tady takhle závěrečný závod. Ne, nechci západ, ale to se mě to sekává, já nebudu vždycky rychlejší než ty. Jo, pojď. Počkej. Ok, zahraju kolama, ne? 3, 2, 1, teď! Počkej. Je. No tak to není rychlejší, no. Jo, byl se tady. Au. Je. Dobrá karma. A moje auto furt žije, čím? No, takže lidi, já si myslím, že by to mohlo pro tohle video stačit, že Maro? A u dalšího videa zatím. Čus. Čau.